Check, check. Máte na vestu. Z vestu celá chod. Kam spawnujem? Spawnujete se na fok. Vlastně budou útočit. Máme bránit. Střelby, northwest. Co? Co? No co děláme právě? No defendíme. Hoši, jděte zpátky na tu Johanu, to píči. Nemůžu se stáhnout, mám tady kontakty. Budou 36, jo? Rádo, jde za mnou, jo? Rádo, máš tam bot? Nemáš. Z jího říkáš, jo, že půjdou. Jo. Contact southwest. Popko je hot. Roztáhněte to z toho bodu trošku. Daimler tady jezdí. Severně od
severně od landing zone projížděl loči truck. To je pěkné, nechceš se... Berou to nebo jak? Neberou, neberou. Máme to dvě vody, dvě vody normálně. Dobrý výkon tam přiskyč. Zřeba tam. Bacha, Sotko, tam bývali v tom baráku. Dostal jsem z toho obelního pole. Jaké jsou tam ty tři slámy? Landing zone je neutralizován. No jo, ne, tak nezdávejte to. Střelba z vestu. West, rozumím. Nějak to hlídejte, jo. Koukám se na všechny strany, neboj. Nechci nic říkat, ale ty vchody jsou vůbec nejsou zabavit. No já jsem tam surovině, takže ty můžeš vidět jak mě sám. Jedna squad má spam na vestu od nás. Radio 50 sekund. Chodí a... Běžím do prdele. Že co? Ne, zdávej to. Kluci, krejte si Southwest. Vždycky vám proběhne jeden sniper nebo něco takového. Doktor! Potřebuji potom doktora na farmě. Refreshing. To je dobrý, že máme takový moment tady vedle. Kouka. Letadlo.
si Southwest pode mě 250 metrů nebo možná 300 metrů. Tam mají spawn, Michal, už si tam mají spawn v tom. V těch barácích, statko? Jo. Dobře. Jedna squada s tama chodí. Dobře, někde Southwest v tom lese bude mít popko nebo nějakou takovou lesvině. Jestli to k tomu může jít ke mně, byl bych rád, jestli má čas. Potřebuji taky, no. Tak aktivitě vyléčí nejčím doktorovi, který je blízko. Slyšel jsem tu někde refreshnutí relíčka. Budou blízko. Má to tím pádem, si to nezneutralizoval. Ne, to bylo málo. Bylo fakt jako daleko. Takže jsem slyšel MPV. Budou zase sedmička, jak máme spodní FOBčko. Když se mrknu na to fotku. Minus jeden sniper. My zostáváme na bodě jinak, jo? Hoši. Radši nebo. Váhy, pojď ošetřit pionýra, jo? Neměl by nikdo hlídat, no? Mám to jejich fotku. Mám možná to jejich rodičko vydrž. Zniš... Zniš to granát. Furt rešuji. Ne, tak si to chvíli. Jo, vidím. Aha. Jo, vidím. Nemůžu obsadit Johana Hove, když je nepřítel obsazen, že jo? Nemůžu udělat... Svobodu, šel bys prosím se mnou. Kdo to říkal? Michalus. Michalus, no, to počuješ. Spawn na heve, musíme... Revičko hot. Pozor, rally hot. Rally hot? Že bychom se spawnli a jedno rallyčko šli polutit. Pro lutit. Teď ne, teď ne. Potom. Máme bot, nice. No právě potom tu děj kurvě, z toho jihu. Budeme na landing, jo, hoši. Na další. Jo. Rejhot už není. Týpek z rejčky. Rychle, musíme jít na hru. Svobodo, pojď, prosím tě. Běžím, běžím, běžím. Na tu 61. Mám nějakou káru? Nemám. Tak prý máme zůstat na Johaně, vole. Mířím přímo na tebe, ať můžu běžet. Zůstáváme na Johaně, jo. Jde se mnou svobodu. Jdu, počkej, ať mě váhy nejdřív ošetřit. Jdu za tebou hned. Okáček. Je tam sniper. Zvilečí, na 60 jedničce je sniper, bachle. Oni jsou tam dva snipři. No tak máš... Jdu za tebou. O to víc můžeš zabít, ne? Mám, jak mám běžet? Do lesa? Pojď kolem lesa, no, ty křaví. Okay. Počkáme ještě na bimbyho. Rozumím. Na 60 jedničce je fobko. Jo, jo, jo. Připravím si tři klubku už. Hlavně si připrav MPC. Budem tě nablízko potřebovat. Nebo mám MPCčko, mám připravený kdykoliv. Všichni pojďme smyklat, pojďme se na všechno.
máme tam ten mod, bajdeme, půjdu nevá. Já ho nevidím vůbec. Kurva, já vykrvácel. Marci, nekrpuji zatím. Já jsem už byl těch vnucek. Už jsem byl jednou oživen, takže musíme tam. Na přátelské Fluvko 54. Zabil mě. Je kousek od... Fopko? Dostávám ráně u farmy. Já teďka. Vede mě někdo? Jo, ze mě. Počkej. Já jsem vrátil na tvůj pozici, jo? Jinak to naše fobko na jihu je čistý, ale je nedostavěný. Michal, si běžím zase na naši pozici. Pasa 4 je fobko nebo rally? Já. Báj, běžím za tebou, Michal. Jeden byl za náma, za pasu. Něco vybouchlo. Jsem za vaši prely. Čau, medika. Ten FOP marker není přesný, jo, když tak. Pojďme dál, Huši. Před náma je opravná, jo? To je naše? Vidím, není. To je jejich. Fopko je tak 100 metrů jižně od vás. Vidím tam Fopko. Chybí nám ten pionýr, vole. Já jsem tady. Svobodo. Doběhni tam, kde jsem já. Svobodo do píči, kde jsi? No, Svobode, mě dělej. Tam mě poslal. Vole, sem, kurva. Dobrý, už je dobrý, Svobode. A tak mi musíš upozornit, já teď musím zase zpátky. Jeden je v tom lese, jeden v tom lese, zapomně. Ne, tak potřebovali jsme pusem. Teďka už je to všechno v pohodě. Dobrý, 54 lidí. Ven. West. Kde počuji, to mě West. Jo, ten ostatník, rozumím. West, vole, kam čumíš? Na westu, Milouši. On to nemá jak zničit. Hej, Svobodu, musíš tam jít. U toho doktora? Já sám. No to otazníka. Jo, běžím, ale bacha, jsou v tom lese enemáci. Vím, že co? Jdu ze strany. Že jsou v tom lese enemáci, zabili mě. Jsou už na tom fobku. Tak bacha. Mám, že tam jde dva idioti. Je
Její fobko je v lese, jsi mi říkal, jo? Jo, jak je ten otazníček, vole? Poslouchej. Koukám. Máš teda jíst od sebe teďka, Svoboda. Vím, koukám. Jo, nevybouchni, to kouří, jasno. Ne, to není ono. Bude rychle položena. To není ono. To není fobko. Jasno. Southeast od toho, co kouří. Vidím. Kryjte mě! Jasné, mám to. Radio refresh. Položená, pryč. A to repair station? Taky. Tu jsem zničil. Kluci, nalevo ode mě tank. Westmark. No, ale pojď se, kde seš. Jo, ale ať o tom vědějí tankáni, vole. Tak jim to řekni, ne? Já ti to mám, kurva, říct. Bombardat. Počkej, jsem to. Cromwell. Ne, Churchill. Churchill, do píč. Dobrý. Tak si rozhodni. Ne, malý nebo Churchill, velký. Churchill, ale ještě jedno, ještě je tady něco. Oši, nasedejme do auta, jo. Dva Churchilly. Churchilly na landing zone jedou. Bacha, budu tady BFK uši. Zpátky. Zpátky na farmu? Ne, budu tady BFK. Jasen. Tak, už se máme bránit. Hej, on neví, co chce, ty vole, to je v píči. Ale zůstaneme bránit, prostě ať je to pro sichr zase, ty vole, ať to nepromrdáme kvůli blbýmu uvážení. Jasně no. Tak jsi to dostal? Nevím, je v těch červených barácích vedle 100 role, napravo. Tak je opravdu. Jít v lese, měl jsem jedno, proběh. Kluci, co je na těch předvodce? Jsou na něj. Jsou v baráku. Jsou v baráku, ve farmě. Kluci, co máte na těch 32? Ty vole, tak jsou tam infantry marky, co myslíš? Tank. Dobrý. OK. Radio. Refresh. Jednou jsem sebe přesedil a pistopole tady. Venom, už tady postavíš tak amokrej, tu jest tady není. Amokrej je blízko MSPčka. Tady, vykopit. Pojďte to někdo vykopat, já nemám lopatku, prosím tě, drtič. Tady je. Nebo Svoboda to vykope. Dobrý. Přijde na nordu, běží na bombu. Jo, tady už je jedna. Tady je hned druhá. Poší. Ze směru... Prostě z toho lesa velký oba na ten bot, na který utočíme. Na který máme bránit teď. Prvá tam asi celá jedna skoda. Z nordu, jo, říkáš? No, z nordu.
Od nás směre na north a běží na bot. Dobrý. Viděl jsem jenom E3. Jo. Hele, já nevím, na nortu něco vidím, ale nevím, jestli to je naše. Ne, není to naše. V lese jeden. V jakém lese, bro? V tom, tady blízko u nás, to malinkým, tam je jeden. Tří po mně. Plnej push na landing zone. Jo, no east. Jsou na jeho východě. Jo, jeden tam mrtvý, ještě další eastu. Budou. Bajve, platí to pro všechny, negiva, pojďte. Ok, tak zbráníme tohle. Na istu minus 3. Hezky náš tank. Jdeme na 32, co skoro ani nejde skoro vidět, jo. Ale jenom já, medic a MGčko tam jdou, jo? Vy ostatní tady zůstaňte. Neboj. Scoutkara nám tam vzdychla. Nebo se napsat dostal snipera. Kde je kontakt? Kde je sniper? Je mrtvej, byl na nortu, v tom lese. Prosím. Random shot, jen tak mimochodem. A dostal. Označíte znovu tu. Jdeme na pětku, jo? Ti, co jsou u mě. Jo, běž za tebou. Hledáme nepřítele nebo takový válec šedý, jo. Válec. Jo, nábor. Zálí se nepřátelského snipera na northeast 40 až... Jo, jak jsou ty dva infantry marky, že jo? My už ho hantíme domy. Teď tam projel jeep, projíždí jeep, přes pat. Tam se kouří zpátku, to víte? To je naše mrtvá scoutka. Jeep vyjelo do malýho lesíka tady. Aha, pardon. Nevidím tu nic. Ne, je... Kozy je dole, northwest, baca. A jestli jste nic nenašli, tak bych se možná vrátil. Proč se já to hlídám jedni a já? Trošku to prohlídám.
dostal jsem už to z toho lesa velkýho. Ještě vraťme se. Jo. Dobře. Radiot? Někdo je v tom baráku? Zabili tam dalšího kluka. Jeden je dole. Jak to, jak to líčí? Ten sniper je mrtvý. Véňo, nemůžeš říct s tím... Veňo, řekni logistice, ať barikáduje přední dvoře, jak vedou na to. Na jo, ale teďka na to není třeba, že jsou, když jsou tam ti, jenom to. Jako někdo to tam rozlož, pořádně to do nich nap... Jaja. Slyším na sebe. Hej, Svobodo, prý máš něco přeložit, co psal Palaris, nebo jak se to čte? Já ti to rovnou řeknu, počkej, nech mi to přečíst. Zabil jsem tady jednoho vzadu, jak jsme byli, jo? Neslyším. Poslední, kdo půjde na Johana, to kiknu. Špatný channel. Ještě, počkej. Poslední, kdo půjde na Johana, počkej, to... jsem jim dal... Pojď tu káru. No to znamená, že jdu asi full def. Chceš ještě jednou nebo ne? Double sniper kill. Počkej, ještě ne. Ticho. Řekni mi to, prosím tě. Nepřátelský, já to vidím. Do píči váhy, ty ne. Nejši, na bok. Svoboda. Čo, svoboda je pomalej, kuchu. Poslední... Nebo ne, tak... Poslední, kdo půjde na bot, Johana, bude kyklej. Smoky na severu, kluci. Aha. Nebo na bude kyklej. Co? Již tu přijdou lidi. Jo, já jim tam... A hlavně já jim tam pár sundal, takže to chtějí zasmokovat. Lehce jsem je tam asi... Jo, už mě snajbej. Rozhodně jsem je tam nasral. Smokuju to v lese. Další no. Sniper mrt. Jo, ale je tam... Jdeme po zkoumat 45. Jdeme se kouknout na 45. OK. Jdu tam ze statkem. Čili dole, bak. Na 18 je MSPčko. Těžký granát! Zničil nám to!
klopku v hajzlu na bodu. Vracím se. Takže jsou na bodu. Jo, stáj. Píče. A teď ještě granát. Jsou v bodě na farmě. A z vestu střílí tank, bude jenom bacha, jo. Relíčko hot. Je dole, je dole. Hele, možná pojďme udělat nový relíčko tady na jihu. Pojďme uživit. Jo. Vahy, pojď na squad leadera. Už tam pojď. Vahy, na squad leadera. Neříkáme, znamená, že nezdebuchám. Super. A nezdávejte to hlavně. Kluci, dokážete mě dostat zase do toho baráku? Bacha, půjdou z Nortu. Střílej! Nort! Zničenom relíko a je v tom baráku, je relíko úplně ve vyšším, úplně v nejším patře tam je. Čo mi tam pokná, jen za jeden dostal. Jo. Smrt potvrzena. Jo, dobrý. Jsou pode mnou. Já jsem tam. Potřebuji doktora. Dostal jsem hlavu. Do toho baráku už nalezu. Můžeme vytvořit zase MSP. Furt tady jsem slyšel nějaký sten, je mrtvej nebo ne? Je mrtvej, teď ti vám někdo to vzdal. To si pro nábor. Kluci, zase se odpojuj. Jo. Jo. Churchill na Nortu. Jo, potvrzuju Churchill na Nortu, asi kilometr dva. Logistika musí zase udělat MSPčko tady. Nepotřebujeme. Ono už to nejde, jakmile je tady ten point. Refresh. Nebo ne refresh. A nebo jo, refresh. Do baráku. No. Já se bojím, ať nejdou za náma, protože... Proto se dívám na jich, že jo? Jo. Letučka, není lepší, abychom to zabarikádovali? Jo, já tady vzpůsobím úkr. Já jako státní chod, aby nás hledali naši kleště.
z 51 nejspíš. Ošiba. Připravte se. Jak se mi do 200 metrů? Jo, čílí se to. Jsou v té první 100 dole, jo? Běhaj z jihu, běhaj z jihu. A běhaj z jistu. Reličko, fuč. Jeden dole. Tomo tady v tom baráku. Tak jsem měli reličko. Dobrý kluci, zkusíme vám to tam skrepnout z jihu. Statko, počkej na mě. Jo. Váhy, pojď za stat. Vidím jejich hraličku odsaď. Jo, tak po něj střílej. Ještě. Bata! Běžeš tam tím stavíc. Saudíš jeden tam proběh. Váhy, pojď. Váhy, pojď za nama, ať můžeme dělat rally. Pojďte tam, tady jak váhy, hledaj to popko. Pojďte za mnou. Dva tady jsou. Musíme zabít, že než najdou to popko. Že co váhy? Tady, ty dva musí. Jsou mrtví. Ok, zničil jsem jim rally. Okay, měli to rally. Já ti nerozumím. Pojďme udělat to rallyčko. Sadko, počkej chvilku. Čekám. Čekám taky. Tři jsou dole. Moji pohní. Nechcete pročistit ten jich, odkud tam běhá? To nepřátelský rallyčko bylo tady 310. Spavnil se tam. My to tady čistíme. Nebo se snažíme, zničili jsme jim rallyčko. Pravděpodobně musí být tady ještě MSP nebo něco. Vidíš to rally? Vidím. Jo. Vidím. Kryj nás. Hazím tam granát, bacha. Dobrý. Povedl se mi hodit granát. Úspěch. Že jo. Na konci baráku je tam, cílej. Jo, vidím ho! Potřebuji odstřelovače, jsou tu dva na mý pozici. Kde? V tom červeném baráku. Jsou všechny červené. West, je, jo, na farmě. Já tady potřebuji pomoct. Na farmě jsou dva snipeři. Snipeři jsou to. Nevím. Vojáci prostě, střílej. Dobře. Já tady to budu potřebu pomoct, ty ve všech tady moc tady skoro sám. Jeden je dole. Jen v budově. Váhy, bacha. Je, kde jsi byl? Kde jsme tu koukal? Já jsem ho prostě nedal. Vydrž. Bacha, Véňo. Když mě zvedete, zvednu. Je v baráku. Které? V tom, kde si koukáš, Benio, kde si koukáš, v tomhle. A kde? Nevím, je někde schovaný. Přežij. Je dole? Sorry. Jeden je v tom baráku, až mě je spíčko. Kde jsou měli prej MSP? Se stenem. Barvy jsou čistý. Ne, koreličko, sorry. Jo, v tom prvním velkém baráku. Sten. Dole. Počím vylečit. Váhy. Jdu mu ze zad. Přel... Další v baráku, přelízaj ze severu. Nice. Aha, yes, tak GG. Yes, no. Yes, nice. GG, pičo, nice. Konečně. Tak jsme to stihli vysadit, ty vole. Po 100 bodů, pičo. Nice.
Hezky, kluci! Mám skrčky. Na to, že nás tam furt rozmrdávají ty čurčevy, tak to sedím. To je ono! Na bot, kepli jsme bot, že jo, takže jim to sežral, jo? Ty kety. Krása, kluci! Krása! GG. Je 10 minut